to je. Že jsem blbý, já jsem ani neřekl dobrý. Aha, lidi, zároveň štěpík sedmička, ale tohle je fakt hustý, lidi. Omlouvám se za předchozí díl, já jsem ho až se ani s vámi nerozločil, protože mě zazvonil. Vidíš, že už jako, mám konec natáčení a ono se tím stoplo video. A teď koukejte, co to tady je. Já se jdu. Vidíte, že to byly železné dveře. Pomoc. To co to bylo? Ty vás se bojím. Co to je? Aha. Ty boho, tak to je hrozný, ty vole. Ty se zase omlouvám. To je šílený, ty jo. Jsem teda nevěděl, že to takhle je. A vám ještě jednou udělám jednu hru, jako... Jednoukrát si zahrajeme Survival Games a pak už to jako bude konec. No. Nějaký bug? To je to bug, protože tyhle dny se mají povídat. Jako tak. A to vám chci ukázat, tyhle. Tak to je hustý Archer, Bravel, Horseman. To je rychle, rychle. To ne, ne. To je, jak to, že mi nejde otevřít? To byl nějaký sek, ne. To je za ty seky se omlouvám, protože to je fakt divný. Čo to se... Jo, aha, oni jsou nějaký... Ty boha, co to bylo? Co to jsem udělal? Minecraft 1.8 neodpovídá. Ježi, za to se omlouvám, já jsem hned zpátky. No, už jsem zpátky, já už jsem se to zapnul znovu. On se mi to nějak podělalo. Tak jdeme znova na to, ten survival. Aha, tak to chvilku počkáme. Teď lidi uvidíte. Dalost. Jsem v Survival Games, lidi. Jsem v Survival Games. Jo, a tohle ne, víte, jestli mám takovýhle skin a víte to, tak to je hustý. A mně se hrozně líbí. Já jsem si udělal i mimo ně. Ale tenhle je hezčí. Tak, tvoje, F5, chle, 5, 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
ti. Tohle, tak to je hustý. To bottle enchanting, to se mi hodí. Se vám bottle of enchanting. Super. Šat jsou moje věci. Tak měli bychom s tolika levelama utíkat, co nejrychleji pryč. Tyhle, tak tam ne, sem ne, sem ne. Tak
to neberu. To já se bojím. A to mě chce zabít. Nechte mě lidi, nechte mě. Skočím. To mě k ničemu. Tva, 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 tva. To nešlo lidi, to nešlo. Tak já se tam ještě jednu, protože za to se omlouvám. Ach jo. Cifrý server timer. To se omlouvám. A on je dneska Halloween, tak to já dneska budu večer strašit se na to. Vlastně těžký. Jo a lidi, tak já ono se to zase seklo, tak to je hustý lidi, koukejte. Tak já se takhle můžu stavit ty boky. Jo a já si tady koupím bombra. To je 5000 gems. A můžu 366. A nevím, co dělá nekromákro, co dělá pastmaster a assassin. Já mám bombra a ty víte, co dělá? No já vám to řeknu hned. To je takový. Že vy, jak probíhá tahle hra, že za ten bordel se omlouvám, mám radši víc ty zvuky. Tak ono vlastně, vám to dává TNTčka a vy je pak můžete po ostatní házet a je to hrozně super. Za to se tak omlouvám, snad ještě víc. Tohle, tak to bych mohl dát rychle. To je bot, tyhle, já neslychám boty. Tohle, to jsou duci. To jako není spravedlivý. Ještě nezačala hra. Ještě nezačala hra, hej, ty podváděči! To se kecne Mineplexovýmu králi. Ty! Tak to je bot. Tak za to se on. Tak už je konec teda hry, jako protože jsem umřel, že jo? A tak to si řekneme jednu věc a to F1 a čau. Ahoj.